Zahřívací téma hned dám ostřejší. Vašku. Jaký pak? Bude to tweet bývalého majitele a prezidenta pražské Sparty, který se trošku rozohnil. Celé to rozjel tímhle tweetem. Napsal takýž 16 let zmaru na Spartě. Už to prodejte a dejte Spartě svobodu. Nejste Spartani, nikdy jste nebyli a nikdy nebudete. Ta ostuda, kterou Spartě děláte, je již dávno neúnosná. Na to navazovali další tweety, kde Petr Mach psal, že on sám nemá tolik peněz, aby Spartu případně koupil, ale ví reálně o některých kupcích. Co tomu říkáš, že se takhle rozohnil? Se rozohnil, no. Je to asi vzkaz, teda předpokládám, Danu Křetínskému. Přesně tak, no, akorát nevím, jakože se rozohnil je hezky, ale myslím, že je to úplně zbytečný, protože pokud vím, tak pan Křetínský nehodlá Spartu prodat, takže myslím si, že ty řeči jsou úplně zbytečný. Možná Honza ví víc, jestli Daniel Křetínský, třeba i tím, že už je spolumajitelem West Hamu, jestli ten svůj zájem nepřeorientuje víc a víc do Anglie. Takovýhle signály ještě vůbec nejdou. Je otázka, jak se může taková situace vyvíjet. Nicméně kolega Štěpán Filipe dělal s panem Machem právě na to konto, na tohle ty tweety, dělal s ním rozhovor, aby to trochu rozvedl a vysvětlil, kde on popisuje právě ten zájem, alespoň o tom tak mluví on sám, Petr Mach, jistých jeho obchodních partnerů ze zahraničí, který by teoreticky měli zájem právě do Sparty vstoupit. Hmm. Co by si, Vláďo, tomu říkal? Samozřejmě ukázaná platí a realita je, že Sparta 17 let nehrála Ligu mistrů a 8 let nemá ani domácí titul. No tak samozřejmě pro Spartu to je určitě zklamání, protože byla zvyklá vyhrávat prostě pravidelně ty tituly a hrát evropský poháry. A to, když se takovému klubu nedaří, tak je nespokojenost hlavně mezi fanouškama a samozřejmě jde to za trenérem, za vedením a prostě vždycky někdo nějaký terč tam musí být. No, tak teď si pan Mach vzal Dana Křetínského na mužku, ale ve fotbale je všechno možný. Já myslím si, že ještě brzo dělat nějakou bilanci po třech zápasech teď, že uvidíme. Já myslím, že celkově ten klub prostě se musí najít nějakou cestu z toho ven. Jako. Myslím, že ten kádr by se měl trošičku. Myslím, že ten kádr není dost dobrý pro Spartu. Takhle. Ale já myslím, že ne, no. Já myslím, že řada hráčů tam prostě na to nemá ve Spartě, ale jako ono asi nejde jako změnit hned všech 10 a kde veme ty 10 nových, no já nevím. Hmm. Hodně kritiky se snáší taky směrem k Tomáši Rosickému, sportovnímu řediteli, ale já vím, že v těch minulých obdobích, ještě nedávných, se hodně vyčítalo, že tam nejsou Spartani, že tam jsou lidé třeba, kteří tomu tolik nerozumí, tomu fotbalu, ale pozor, Vašku, Tomáš Rosický je Spartan, to nemůže nikdo nic říct, určitě fotbalu rozumí, si myslím, že tomu asi taky nikdo nemůže vyčítat a určitě pracovitý. Pracuje od rána do večera, co vím, takže co on dělá špatně, reálně? Tak to není jenom o Tomášovi, jako to je o tom, už jsme se o tom tady xkrát bavili, a Šmíce to taky nakouse. Já si myslím, že je potřeba, i přesto, že zase jsem slyšel, že ten kádr je kvalitní, tak podle mě není úplně kvalitní. Mělo by se posílit a pokud se neposílí, tak se stejně bude zase jenom vařit z toho, co je. Myslím si, že třeba volba nového kouče Pryského není vůbec špatná. Pokud chceme jít tímhle směrem, tak pojďme, ale taky říkám, pojďme úplně řeknu až na doraz tímhle směrem. To znamená, tady se nepostoupí v evropské lize, prohraje se první zápas, takhle nechme ho pracovat i na úkor toho, že se prostě nebude chvíli dařit. Ale nechme ho pracovat. Jak dlouho? No. To záleží zase na postoji managementu a v tomhle případě asi majitele. Já bych klidně ten čas nechal. Petře. V českém rybníku ten prostor moc není právě. My chceme hned výsledky. Jako, rozumíš, vypadlo se z poháru, můžou se soustředit teďka na MOL Cup, OK, to můžou, ale asi se zhodneme, že to není úplně na jedničku pohár pro něj, když ta cesta pak je z ní dobrá. Tady vidím titulní stranu, dresy, už, a nechci se pouštět vůbec do marketingového oddělení, ale přijet na Duklu a zkombinovat dresy, OK, myslím venkovní, jo. Ale říkám, ten Fanda hlavně, to tady zaznělo, musí být teda trpělivý. A to mě teda překvapilo, na to, že prohrávali 2-0, tak stadion jakoby relativně ještě fandil, to jsem zažil jako hráč ve všech možných angažmách, že jak jsme prohrávali 2-0 a v nepříjemně době, nebo ať se hrál už o záchranu, že ten stadion jakoby nás, dával nám to hodně sežrat. Tady si myslím, že se ozývalo až něco o poločase, ale nevím, jestli ten čas jakoby
tady umíme dát těm trenérům. Jako ono to chce, aby vysvětlili tu vizi, kterou mají i s Priskem, aby vysvětlili tu fanouškům tu vizi, kterou mají, a aby ty fanoušci tomu uvěřili. Potom ten čas třeba získá, jako, ale jakmile ve Spartě dlouhodobě nebo výsledky, tak se bojím, že to je neudržitelný jako pro kohokoliv, ať tam je. Jako. A hlavně se to furt opakuje. Je to pořád vlastně stejný od toho nástupu i třeba Tomáše Rosického jako sportovního ředitele. Vlastně přišel Venca Jílek, který si pozval Tomáš, jo. Potom přišel Václav Kotal, potom Pavel Vrba, teď Brian Priske. Vlastně to je všechno furt dokola, furt zase na zelený louce a začínáš hlavně ještě navíc v období, který je, řekněme, klíčový pro ten klub, pro tu následující sezónu, a tehdy je ten tým hlavně nejzranitelnější. Když projde takovýmhle šokem, nazvěme to tak, ta velká obroda toho realizačního týmu, prostoupí to i trochu do kádru, kde se udělá taky několik změn a má se to všechno sehrát, sladit. A do toho přijde prostě pohárová Evropa, ve který vlastně si v té pozici nemůžeš dovolit kiksnout, protože pod tou konferenční ligou už žádná další není. A dopadne to vlastně takhle, protože na to trochu ten tým zralej je, byť nemusí být třeba úplně špatný. To je otázka na úhlu pohledu, jo. Ale je to furt, vlastně se to opakuje. Každopádně já mám pro Spartu jeden vzkaz. Držte se za Brnem Bobot a nespadnete. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.